Ona pošla teďka psát do práva, chcete si. Ty ne? Teď bych ho tam poslal tak. Chyba, jo? Prostě by si pustila toho sem. A bych odřezal od toho lesa, od toho se nemohli zdrhnout. Tak je kolem první branky. Projdi brankou pěkně, tak. Obejděte to. Obejdi ten kužel se psem. Chyba, jo? Ty jsi toho psa směla poslat na opačnou stranu. Dobré. Chcete pokračovat? Potřebujeme žít do kýmáce. Ještě tak, krásně to děláte, krásně. Co myslíš, že jich řeknu kolem kůže, na tom si dalšíma dvěma třeba brankama, jako dírama. To je asi zhruba díra, kterou tak procházíte, jo, takže. Druhá strana. Teď se ten pes chodí rovně, jo? Ať ti neobíhá zepředu, jo? To by neměl. Teď to bude dělat, takhle, perfektní. Hej, hej. Tohle je chyba, jo? Za to je disk, za tohle. Jo, na to vyklad ty trety. Vůbec bych nevěřil, když to přišla do toho, že se vyklad do toho, tak bude. Takhle. Nečekal jsem. Kínu. Lehni, kínečku. Nevím, že to bolí. Lež a nahoru. Blbec. Já nemůžu položit, víš to. Oni se vždycky ohní tady na tady tomu jsou tady. Oni všichni těma drapy. To je tvrdé vlastně, když nezapřeštějí, tak to je jak beton, jo. Pozor, vždycky kolem jednoho kůželu a celkově kolem toho kůželu, jo? To 360 stupňů. Kínu. Kíne, pojď ke mně, dělej. Pojď ke mně. Onem. Porcinka tě nepotřebuje. Kínu. Pojď ke mně. Já vím, že tě to bolí. Vlastně na chujoviny to by šlo, ví? Ale tady potom, tebečku, to neví, ty. To musím dělat, že jako dá se mu to zavázat, když si to většinou strhnou, nebo něco. Zavazí, ne. Jsem to akorát mokovalo pod tím, no. Takže vysušit, možná má nějakou majstru babičku, babičko má problémy, ona skoro nemá kvůli, a už je hodně stará, tak ji mají jisto s marihuanou, víš, takovou má zrovna dělanou tu. Jo. Takže ona přijde prostě a já jim to zatřu do toho a to funguje nejlíp. Že jim to odstraní tu bolest, která by si měla být spojená. A zároveň si to rychle hojí, protože tam je hodně sádla, takže jo. Tam si to musí zaruz novou tou. A štěstí ten obranný mechanismus to zvládá rychle, on to zvládá během 3 dnů postavit znova. Jo. Pak zvládí se zlehká a potom to. Kýnu, lehni, kýnu. Už za ní na závod, mě pojede na víkend. To je tak, že abychom nejeli za víkendu někam na závodu. Pauza už, jo? Tak můžete jít na kolo. Takhle ne, takhle neuděláš pauzu. Musíš zastavit pse, zastavit psa a přes toho psa odejít pryč. Takhle. Hele, ty potřebuješ...